A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Miloš Pokorný. Já tě moc vítám, Miloš Pokorný, kdyby tady byl někdo, kdo by nevěděl, tak Pokorný bejvával Pokondr. Ano, ano. To byla známá dvojice. Ano. Těžký Pokondr. Aha, těžký. Několik těžký. Let, no asi třikrát jste prodali nejvíc desek v zemi vůbec, že? Ano, ano, a to jsme neprorazili do zahraničí. A přitom jste neuměli zpívat vlastně pořádně. Takhle, Honzo. U nás to opravdu o zpěvu nebylo. Nebylo, viď? Ale krása, talent a tak dále. Se propojili. Drive a charisma. Přesně tak. Já vím, a tak já to pamatuju. Ale mně se to líbilo na tom, že ono z toho bylo patrný, že jako o zpěv tak úplně nejde. Ne. Že nejste taková koncertní dvojice, ne. Ale že to je kus nadsázky, ironie a někdy ano. Takový dovednosti vaší. Ano, ano. Jak... Dovedný to jo. Dovedný. To rád slyšíš. To slyším velmi. Pak bych měl říct, že ty seš jeden z ústředních rádiových, rozhlasových pardálů Česka vůbec. Děkuju, je to tak. Je to tak. Je kolik to... stanic si ovládal? Prosím tě, Ježíš, pardon, já jsem ti tady přinesl. Promiň, já mám teď novinku. Ne, já si to rád vezmu, dej to sem, jo. Tak já to proto dělám. Tady jsou klíčky od auta, mám to brát jako? To můžeš, to je, ale elektromobil je vybitej. Ale děkuji ti, co jsi mě přines, prosím, no, to je krásný. No ne, tak více, já vždycky vidím, jak ti lidi nosí knížky. Ne, tak já to proto dělám. Knížky a tak dále, různý biografie. Já teda na té svý teprve makám. Na biografii. Protože na biografii, protože ten můj život je velmi pestrý a dokážu si představit, že třeba i víc svazků to bude. A prosím tě, ale píši, aby to bylo takový zábavný. Zábavný, jako, ne. A já, ne moc úvah. Ne. A já spíš mám takový nápad, že začnu zahraniční mutací, protože ten náš přesah, který byl i ten můj v rádiu, je vlastně jakoby mezinárodní. Promiň, ale já ti taky ještě dám dárek, víš. Počká, se podívám teďko, abych ti dal to pravý, protože tohle není pro tebe. Jo. Tohle taky nebylo. No počkej, já se podívám, co ti mám na... Tohle bych ti... Jo? No. Ale jo. Jo? No, mě teďko oblíká Ozeta, víš, a já takhle dávám dárky vodní. Tohle jsou manžetový knoflíčky. Ježiš, to je skvělý. Ale mám ještě kravatu taky. Tak člověče, ne, já si od tebe vezmu knoflíčky. Takže těším. Moc děkuju, moc děkuju. Krásný. Zapomeň si je vzít, když budeš třeba někde vystupovat. Nebo jo, určitě, určitě. No ale tak ty rádia, já jsem tě přerušil. No nic, no tak jako vlastně my jsme byli, já ještě teda, abych to dokončil, rozhodl jsem se pro tu zahraniční mutaci, protože mám tam dvě objednávky asi kilometr od Rozvadova. A říkal jsem si, že to je přesně ten moment, kdy se to může rozjet dál. Do Německa a tak dále. To se bude šířit jak COVID. Přesně tak. No. Takže já jsem říkal, že začnu tím německém a když se to potom rozjede ještě víc. Já si to... i představuju ty vesnice za tou Rudou, jak chodě říkají Vasis, no je by Pokorný, nebo jak se řekne německy, nevím, u. Ano, ano, nesplet s bypassem, by Pokorný a by... to by nemuselo být dobrý. V každém případě, tak vraťme se k rádiu. No, tak začal si kde? První. První rádio, rok 1991, Kompars, a to byl ještě tenkrát rádio Bonton. A pak jsme postupně různě zakládali, spolu zakládali a v podstatě... No počkej, tak je řekni, ty děláš jako, že všichni vědí, co. No tak dobře, no tak jako my jsme vlastně začali na tom Bontonu, nebo nejdřív já, pak tam se dostal Roman, to byl Bonton, pak jsme založili Radio City, kde jsme byli nějakou sezonu, pak se objevil Michel Fleischmann a říkal, kucí, já vím, že jste průseráři, ale já bych tady možná pro vás něco měl, začínala Frekvence 1. Byli jsme v jednom baráku na Smíchově, tam byla Evropa 2. A my jsme v podstatě dostali hned lano asi po roce, aby jsme dělali Evropu 2, ranní show, takže jsme založili vlastně takový ten brand, jakoby ano, ranní show. Ano, to běží do dneška. To běží do dneška. No a pak jsme vysílali nějakou, tak dva roky jsme dělali ranní show, protože už se nám nechtělo vstávat, byli jsme trošku líní. No a dostali jsme nabídku to vést, tu Evropu 2. Takže ano. Já jsem dělal programového ředitele, Roman dělal muziku. No a tam jsme vydrželi tak nějaký tři roky
A do toho se nám rozjel ten pokondr, což jsme vůbec netušili, že by to mohlo být. Jak vznik pokondr, vznik jako říčka, že? Peklo, prostě. To byla náhoda, že když jsme dělali teda tu ranní show na té Evropě 2, tak tenkrát šéf muziky Pepa Vlček říká, kuci, já jsem byl jako na semináři v Americe a tam je jako takový trend, že jako známí moderátoři, jako hvězdy, což my jsme už byli tenkrát, že jo, to už, nebo takhle jsme si to mysleli spíš, a oni vždycky natočí třeba na Vánoce písničku nebo jako letní hit, takový ty summer hity. To rádio to hraje, lidi, jako co to poslouchají, tak to mají rádi, tak byste mohli něco zkusit. A my jako, hele, ne, my nejsme zpěváci, my jsme moderátoři, děláme tady show, OK. No a pak zase znova, hele, tak to zkuste. No a pak myslím, že to bylo přesně tak, že my jsme to řekli Ondrovi Hejmovi ze Žlutýho psa, který byl jako host v rádu, stejně jako ty jsi tam byl. No a on říká, hele, kluci, já mám takový nápad. Já jsem jel vlakem z Řevnic, dal jsem si veselou cigaretu a napadl mě takový debilní text, Saša jede. Uh-huh. Je to úplný, jako, já nevím vlastně, o čem to je, ale vím, že jede. A my, no tak OK, tak když Saša jede, tak jsme to nahráli. No a ono se to jako celkem čaplo. A dostali jsme, já to trošku přeskakl, no to bylo, a dostali jsme nabídku natočit album. A to mi zase, ne. Hele, my nejsme zpěváci, my jsme umělci mluveného slova. Vůbec zpívat, ne. No jenže tenkrát, jak jsme končili tu show a šli jsme dělali ty ředitele, tak jsme říkali, hele, tak uděláme si na památku, uh-huh. Jo, a nazvali jsme album S Bohem tvá Máňa. Kde jsme vzali obal od Bonnie M a dali jsme tam svý hlavy jenom místo ano, nich, jako, což tenkrát byla v podstatě krádež obrovská. Ale ještě to tady byla taková Bangladeš, že jsme vlastně jako za to nemohli být žalovaný. Ano, takže prostě, takže černožský těla, řetězy, vyšlachovaný, že jo, prostě vedle ty holky. A jenom ty naše dvě hlavičky, já měl ještě klobouk s odznakama, jako no peklo. No a ono se to zase začalo jako nějakým způsobem, jako lidi o tom věděli, jako že sranda, byli žilo tam ty... To. Žilo to, ukradli jsme tam Michaela Jacksona, udělali jsme z toho dechovku. No, jako všechno vykradený, úplně komplet. Ano. Ani jsme na to neměli nějak moc ty povolení, což až přišlo později trošku, až se to tady trošku kultivoval. No a pak jsme říkali, a dost, my teď jsme direktoři, jako rozumíš, my teď to tady šéfujeme, nemůžeme si dovolit jít do těchto těch jako mrzkých vod. No a zase přišla nabídka, hele, kuci, nechcete ještě vyzkoušet jednu desku? A my říkáme, hele, tak jako, ne, no a tenkrát přišel Vítek Rotter, což byl syn Marie Rotterový, a říká, hele, kuci, pojedeme do Plzně, uděláme si to pěkný o víkendu. Je tam takový malý studio, zkusíme něco nahrát, něco nahrajeme a uvidíme, a když tak na to kašlem. A tam už přijel Fanánek, už přivez nějaký texty, ono to bylo trošku jako na nás připravený. Jo. No a my jsme tam jako v náladě, spali jsme na Palandách a natočili jsme Nájem z Vede a tak dále. A ono to zrovna jako seplo. Že oni, hele, to je dobrý. Jenže ono to bylo dobrý, a to už nebyla taková Bangladeš, a vozvali se originál vlastníci práv, že teda Nájem z Vede je fajn, ale originál je YMCA, a to, že se jim vůbec nelíbí. No jo, ale tenkrát ještě žil Jirka Smetana, který žil v Paříži, uh-huh. A on tyhle ty kluky, protože on měl klub v Paříži, a chodili tam tyhle ty muzikanti, a on to tam znal doma, nějak ne? Tam prostě, žil na těch denku, a říká, hele, kuci, já bych vám možná mohl pomoct, kdo to napsal, nebo kdo má ty práva. No a tam jeden z těch pardálů z těch byl zrovna na jachtě, tam koněmnej blondýny, takže prostě on mu vzal a říká, hele, tady mám taky dva kluky z Prahy. To je úplně moulové, nic, jako dej jim to povolení, oni to natočili, oni to mají rád, oni to milujou, že jo? A on říká, hele, tak jo, jo, tak jim, tak ať si to vezmu. No my jsme to vydali a byla z toho první zlatá deska. No a pak už to jelo. Jo, pak byla platinová, multiplatinová, no a třikrát po sobě jsme to zválcovali jako neskutečně. Ale to je krásný. Jako jo, mě na tom vlastně nejvíc bavilo a doteďka vlastně, že to bylo neplánovaný, ano. Že tam nebyl žádný marketing, že to prostě nebylo takový to, hele, nebylo uděláme to takový produkt. Nebylo to takový to šprťácký snažení. No, uděláme produkt, jo, a tohle, a my jsme si nějak jako zvolili, že nosit ty obleky, ty černý brejle, jo, ano, a aby to jako vypadalo umělecky, takže jsme tohle jsme drželi. A vlastně, takže máte tři zlatý desky? Nebo ne, my máme asi, zlatých máme asi 7 nebo tak nějak, no. Ale tohle byly multiplatinový, jakože prostě... Jako, jedny z nejprodávanějších. No úplně nejprodávanější. Úplně nejprodávanější. No, dokonce nám přišlo z Ameriky, protože my jsme ty jedny desky prodali kolem 150 tisíc a to i na poměry Evropy nebylo tak špatný. Takže nám přišel od tehdejšího, on už teda bohužel nežije, manžel Mariah Carey, tak ten, on byl ředitel Sony Music,
A normálně na Vánoce nám přišel jako takový jako, a já říkám, kdo mi to posílá z Ameriky, v Ostrejdovi, nevím, nic, jako to otevřu a nám s Romanem přišlo, jako, že nám děkuje, že my jsme i Sony vydělali docela hezký prachy. Docela hezký. Jako docela to šlo. Ne, to je pozoruhodný. No a počkej, ale pak to jste byli Evropa 2, no, frekvence 1. No, a pak, jsme, jako, pak se to rozjelo tak, že jsme vlastně říkali, hele, tak jako budeme se tomu jako věnovat trochu víc, takže ano. Jsme hodně jezdili a tam jsme byli v Miláně v televizi, blázinec úplně. Jako... Jste byli v Miláně? My jsme zpívali z Ricky Epovery, my zpívali Máma má rýmu, oni Máma Maria. Bobby. Hele, viděli jsme se až na místě, objímali jsme se, jako kdyby jsme spolu na základku, víš. Kolegové. Nazdar, čau, čau, perfekt. Jo, objímačky teď. A vy Máma tam... má rýmu a oni... No, my do toho česky, oni italsky, blázinec, do toho pak přišli nějaký myslivci z Německa, jako bomba. A musím říct, že teda my jsme si koupili boty dvoje, jeli jsme domů, prostě nádherný vejlet. Takže my jsme jako opravdu zažili bizarní historky. No a ta, jak to bylo hodně, tak tenkrát jeli takový ty pořady, takže jsme byli víceméně všude. Ano. No a pak zase se nám začalo stýskat po tom rádiu, protože to máme jako, nebo aspoň já za sebe mluvím, to mám úplně nejradši. No a tenkrát my jsme založili Express Radio, nebo tenkrát Express Radio Express. No to já pamatuju. No, no když tam taky byl, že jo? No, a to bylo jako výborný rádio. No jasně, do teďka je výborný. A ty už jsi tam zase, že? Já jsem tam zase. No to je jako další. No ne, tak to se dá se zlepšilo. No, že my jsme ještě mezi tím odešli. Tak já je, vím, no. A já jsem dostal nabídku dělat vlastně znova, se vrátit jako na Express a jedu tam teď jako ráno, ranní klub. A jsem tam každý... Tyhle ty ranní vysílání, to byla jedna z věcí, na kterou se mě kdysi oni ptali, jestli bych ráno. Honzo, 4:10 vstávám. No to oni zhruba zmiňovali, že to je to. A já jsem říkal, já jsem schopný se sem dostavit, ale už nemluvit, jako. Mm. Můžu sem přijet a ležet tady. Jo, jo, jo. Do 8. Jo, jo. S tím, že po té 8. bych nevrle odpovídal na základní dotazy, jako a rád říkám proč na všechno a tak dále. Jako to je úplně pro mě nepochopitelný a vím, že když už to jenom zmínil, jak jsem řekl to v žádném případě, ale od té doby na to vždycky myslím, to všichni dodělají ty ranní show, vstávají takhle brzo, že jo? No, my to máme teda zaplať pánbu až od 7, ale já tam jsem už v 6. Jednak jo. Už nemůžu spát. Už jsem rozbitej. A za druhý, já už potřebuji ráno hodinu, abych se dal dohromady. Normálně, než vyjedeš z vozovny. A to se nelíčím. Jo, to znamená, že já... Ty se nelíčíš vůbec? Ne, já se nelíčím. Já vypadám přirozeně skvěle, takže já se nelíčím. Takže mě to zazvoní ve 4:04, to mám jako jaký symbolický, říkal jsem, jaký nastavím. Tak jo. Když už tak 4:04, to je hezký. 4:10 je takový tupý. 4:04. Teď ale důležitá otázka, v kolik chodíš spát? O půlnoci nejdřív. Opravdu? Já jsem večerní člověk. Já mám závazky, já si dám závazek, říkám, hele chlapče, už ti není jehu. 20, ani 30, ani 40. To je jedno, to neprojíždějte na půl hodiny. Vždycky si zaspívám s Jirkou, s Moškem, už mi lásko ní 20 let. A říkám si, hele, měl by si od prvního začít chodit spát dřív. A nařídím si budíky, 3 třeba. Takže se dívám na televizi, něco? Na něco, teď crr. Dobrý, říkám, tak ještě ne, to je ten první, jo? Ten první, pak jo. Rodina už jde spát, sir, můžeš to prosím tě vypnout? Stejně nepůjdeš. A já, ne, já už jdu. Takže je, fotbal, no keco, počkej, drzo. Třetí zvonění, no a je 12 a to nesmím se zakoukat do něčeho, co mě fakt baví, jo? A je 12:30, někdy 1 a vím, že ve 4:04 mi to cinkne. Já se zmlátím ve sprše, nejdřív teplá, pak ledová, jinak bych nevstal, prostě vyloučený. Jak se dostaneš do sprchy? Prosím tě, já už mám takový trasy. Jo. Já mám trasy a nejhorší je, že nikdo mi nesmí měnit věci. To znamená, já si připravím od pozbuzujících léků, teď já piju ráno čaj horký s citrónem, bo je to prej dobrý, ono to teda není dobrý na chuť, ale je to prej jinak dobrý. A tak dále. A připravím si věci a běda, jak se něco změní. Ano, že já jdu vlastně jako poslepu, vím, co ano, já. Taky, no. Máme dva malé pejsky, promiň. Ty nakopu vedle do místnosti, aby mi tam nepřekáželi. Teď jako tak se jako orientu, říkám, dobrý, tady mám oblečení, tohle počítač musím a tedy. A říkám, nejhorší je, když tam dojde jakýkoliv, kterou si ale možná udělám i já večer ještě, jo. Takže to je vlastně... Počkej, ale ty teda jdeš zpátky 12. nebo 1. Ano. Probudíš se ve 4. A ještě se dávám budíka na 3., že můžu hodinu spát.
Já si dám nad třetím, že já kdybych se probudil... Takhle, hned... takže ono se ukazuje, že ty vlastně seš v takový polodřímotě. Přesně tak, já jsem připravený. Vlastně já jsem pořád připravený. Já jsem připravený, protože já kdybych se probudil ty 4-4... Tak, nakách. Nakách, tak řeknu, počkej, ale to už je konec? Když to já, mě to zazvoní ve 3 a já... Ještě hodina. No a začne v 7 hodin, začínáme do 10, že jo, a pak a 3 hodiny. A 3 hodiny. No a tam máš hosty a takový ten svůj tradiční přesně hosty pořád, a mám tam lidi, se kterýma jsem teď v tom týmu, protože jsem si je vybral, aby se to trošku... A třeba na muziku máš taky vliv nějaký? Muzika je v podstatě na Expressu daná tak, že máme skvělýho dramaturga, který jo. to tam sází a já, když něco chci special, jakože třeba, já nevím, kdyby si naspíval ty písničku, měl si narozeniny, tak pustíme Honzu Krause a řeknu, jo. tohle Honza má dneska narozeniny, jo, jo. my máme přání. No tak je vidět, že to je dobrý rádio. No. Miloš Pokorný!